Tak minule jsme si povídali, jaké je nejlepší auto na světě, že jo? No jo, ale to jste říkali, no dobře, ale kde takové auto seženu? Vždyť těch Toyota Land Cruiserů je hrozně málo a pokud někde jsou, tak stojí strašlivé peníze. Tak jaké pak je asi nejlepší auto na světě pro člověka, který moc peněz nemá? No podle Martina Vaculíka je to Fiat. A to se teď budete strašně divit, že Fiat. No představte si, já si fakt myslím, že Fiat přestál minulé doby bez takzvaných engine topics. S nástupem downsizingu prakticky nenajdete automobilku, která by neměla nějaký obrovský problém. Volkswagen na 1.2 TSI dneska nutí lidi za vlastní peníze si předělávat rozvody na ty širší, ředí se jim olej benzínem a celkově to byl takový pokus na půl cesty. U PSA mechanici chudáci jedlou sodou pískují ventily. To když vidím, jak to dělají, no chvíli pískuju, pak odsávám, pak chvilku pískuju, tak odsávám. No a po půl hodině mám jeden a pak už je jich tam jenom dalších 15, jo. Tak to naprosto nechápu, že to všechno automobilka nevykoupila zpět na místě toho mechanika. Bych si pro toho konstruktéra došel. Jo, a takovýhle máme celou řadu příkladů, prakticky ne, Renault 1.2 TCE, systémově absolutně nefunkční věc. Prakticky vždycky naprosto vyběhané, bez komprese, omývá se olejový film od přímého střikování, zejména kdo jezdí na krátké trasy po 50 tisících na vyhození. Fakt jediný, kdo v uplynulých letech neměl žádné problémy s motorama, je Fiat. Zblázněte se v diskuzích. Schválně jsem si pro dnešní natáčení vybral Fiat, který kombinuje hned dvě nejlepší věci, co na té značce zbyly. Protože jen tak mimochodem, ta značka v mých očích kráčí pěkně od 10 k 5. Například tím, že zavraždili Grande Punto, to jim prostě neodpustím. Takové skvělé auto měli. Ale jedna z opravdu vynikajících věcí je stále Doblo. Naprosto perfektní osobní verze minivanu, zde máme verzi Maxi, za chvíli si ukážeme. A druhá skvělá věc, která stále přežila i pro Euro 6 D-Temp, jsou motory 1.4 T-Jet. Pojďme se na něj podívat. K nastupujícímu downsizingu se Fiat v roce 2007 postavil velmi pragmaticky. Prostě vzal svůj motor 1.4 Fire, to je motor, který se v podstatě dělá od 85. roku, a na něj nasadil přeplňování. Ponechal nepřímý střik. Právě tím, že se vyhnul přímému střiku, tak se vyhnul vlastně i všem problémům, které jsme zmiňovali u konkurence a které se pak řešily až třeba v následujících generacích motorů. Jako je to karbonování sacích kanálů, kde nemá co omývat ty karbonové úsady. Jako je ředění oleje benzínem, protože se to nestihne ve válcích dostatečně rychle odpařit. Jako jsou ale i sklony k zpětnému odhořívání karbonových úsad, které nám pak odpálí detonační spalování. To jsou všechny ty rozstřílené písty u Fordu 1.6 EcoBoost. Vidíte, na ten bych zapomněl, na Ford. Tam jsou obrovské problémy. Takže tím, že se vyhnul tomu přímému střiku, tak ano, obětoval kus účinnosti. Nikdy to nejezdilo za 5 litrů, vždycky spíš za 6,5. Ale udělal jednotku, která je velice pružná a velmi spolehlivá. Takovou máme přesně tady. Je to vážně moje častá rada a lidi se tomu strašně diví, když jim doporučuju Fiat. A je to právě kvůli tomuhle tomu motoru. Podívejte se, naprosto jednoduché turbodmychadlo, žádný elektrický aktuátor té optokové klapky, jako mělo třeba 1.2 TSI, kde s tím byly velké problémy, ale normální pneumatická dóza. Co si musím pohlídat, jestli tohle to není, jestli tadyhle ty vedení nejsou přehryzané od kůň, často bývají, jinak tomuhle tomu opravdu není nikdy nic. Tadyhle je odlehčovací větev turbodmychadla, která když zavřete škrticí klapku, tak v podstatě vytvoří okruh. To znamená před turbo zase, aby se turbodmychadlo nespomalovalo nárůstem tlaku v sání, aby vlastně netlačilo proti klapce. Tady je elektromagneticky ovládaný ventil a to je taková jediná problémová věc. Občas to prostě udělá to, že to jede úplně bez turba. Dokonce jsou lidi, co si toho ani nevšimnou, že jim to nějak nejede. Takže tím pak vymontuju tenhle ten ventil, fouknu do něj takhle a když ho normálně pusou profouknu, tak je mrtvý, koupí se nový, za půl hodiny je opraveno. Prostě to motor, kde člověka nemá co zaskočit. Jediná věc bych řekl, spotřeba oleje. Jo, občas jednou za čas vytáhnout měrku, měl bych mít v ruce hadr, nemám, a podívat se, jestli tam vůbec nějaký olej je. Protože všechny Fiaty jsou postavené trochu na volnější písty, aby mohly jezdit
v regionech, kde je opravdu velmi horké klima a zároveň, aby nějak tak odpovídali italskému způsobu jízdy. Italové to hodně honí, tak prostě ty písty jsou ve válci volnější. Oni, když se ten motor pak pořádně zahřeje, když se tomu pak v 40-50 stupňovém horku dává, tak samozřejmě naboutnají a jsou tam v podstatě správně. Ale když se jezdí takový ten český vesnický provoz, tak tam je vůle a ty motory berou olej. Čili u Fiatu je to trochu opačně než u mnoha jiných aut. Berou olej zejména, když se jezdí takovým tím způsobem od Kauflandu k doktoru, maminka s dětma do školky a tak dál. Takže prostě kontrolovat olej. Nesmysl byly ty výměny. Intervaly 30 000 km. Měňte v tom olej každých 15 000 a vážně s těmihle motory nebudete mít žádný problém. Teď jsem to nastartoval a cítíme takový ten krásný tradiční zápach benzínu. Jo, jako Croma Turbo. Prostě když Fiat běží studený, tak pořádně smrdí benzínem tak, jak to má být. Nevím, jak dělají emise, ale nějak jim to funguje. A s tím souvisí jedna velmi důležitá věc, na kterou jsem chtěl upozornit. Když takhle nastartujete Fiat a vyjedete před vrata, nevypínejte ho, mohli byste ho uklastat. To je opravdu jediná věc, která je v podstatě naprosto klasická, k motoru patří, akorát značky si s tím různými extrémně vysokými energiemi, jiskry a tak dál, plus minus poradili za cenu toho, že ten motor pak je často chudý, škube při akceleraci. To se vám u Fiatu určitě neděje, tohle to má sice 88 kW, ale jede to jak rallyová Lancia, ale prostě nesmíte to chcípnout studený, fakt byste to mohli uchlastat. A taky svíčky se tady mění ne po 60, ale po 30 tisících kilometrů. Tady máme verzi Maxi s prodlouženým rozvorem. Její volba už velmi záleží na prioritách, a to proto, že rejt předních kol je zákonitě stejný. Ten je technologicky auta s předním pohonem omezený. A když je delší rozvor, tak samozřejmě tam pak vychází horší manévrovatelnost. To je zřejmé. Co se mi na Doblu velice líbí, jsou šoupací boční dveře. Ne, že bych sám třeba takové auto chtěl, ale byl bych velmi rád, kdyby všechny dámy, co mají malé děti, měly auto s posuvnýma zadníma bočníma dveřma. A to proto, že pak nimi neomlátí ostatní auta. Mockrát se mi stalo, že mi nějaká takováhle dáma vrazila dveřma do mého auta a když jsem se jen tak nějak drobně, nenápadně zkusil ohradit, dostalo se mi ještě smršti výčitek typu toho, no když tam dávám mimíska, tak jak to mám udělat, potřebuju si to pořádně otevřít, no. Tak na to jsou zrovna ty posuvné dveře naprosto perfektní řešení, ať tam dáváte dětskou sedačku, nebo jenom samotný dítě, nebo štafle, nebo jízdní kolo. Vždycky je můžu naplno otevřít, aniž bych musel vrážet do aut kolem. Obrovská výhoda Fiatu podle mě ovládání. Výhled z toho Dobla, nádherný, jak se tady sedí výš. Řadící páka hned vedle volantu, krásně se tady řadí. Velmi strmé řízení, s tím autem se krásně manévruje, což je u té verze s kratším rozborem znát mnohem víc než u téhleté prodloužené. A celkově prostě se s Fiaty strašně pěkně jezdí. Naprosto okamžitá odezva motoru, nechápu, jak to dělají, přitom vlastně proto nemají žádnou technologii. Ten motor je nesmírně klasický i s klasickým vzduchovým interkolerem. Asi se to nebáli pořádně nakrmit a na emisích jim to nějak prochází, jak jsme si říkali. Prostě se s tím autem jezdí opravdu pěkně a jeho výhoda proti jiným kompaktním dodávkám je víceprvková zadní náprava, která moc pěkně přenáší síly, to auto je do ní velice hezky jako opřené, udrží kola kolmo k vozovce i při velkém náklonu, což vlečené nápravy neumí, takže s vlečenou nápravou je to auto potřeba pak udělat tuhý, anebo se chová pak jak třeba jedničková Octavia, to znamená, že v zatáčce drží a náhle, jak se to kolo postaví na vnější hranu, tak náhle ustřelí zadek bez varování, protože třeba vždycky zapršelo, tak bývaly pangejty plné jedničkový oktávek. Tak tady ty zadní kola zatím jedou jako vlek opravdu nádherně, akorát pak najdete nějakou nerovnost a říkáte si, proč to tak mlátí? Jak je možný, že auto s tak dokonalou osou takhle mlátí a jsou prostě lidi, co jezdí po servisech a tam říkají, no ale vůli tam žádnou nemáte, tam ani vůle v tom bejt nemůže, jak je tohle možný, že ano, tak mohl bych vám zkusit vyměnit tlumiče, ale tak jsme tady zkoušeli, účinnost mají dobrou, no podíváme se na to, míříme na zvedák a podíváme se na to, protože tím se dostáváme trochu do Itálie, to znamená, jak pokazit skvělou konstrukci. Až za chvíli na zvedáku.
Takže já vám tady říkám, že technika Fiatu je spolehlivá a vážně si to myslím na základě své zkušenosti. Přesto vám půlka automechaniků, co možná půlka, 90% řekne, že nejhorší auta jsou od F. Fiat, Ford a všechny francouzský. Pojďme se podívat na příčiny tohoto rozporu. Tady máme štěstí, že už se někomu podařilo ztratit kryt pod motorem. Normálně tady totiž je. Takže vidíme, že motor Fire už tady má hliníkovou olejovou vanu. Tradiční bylo, že na těchto motorech bývaly plechové a jak z Fiatu opravdu nikdy netekl olej, oni mají fakt perfektně utěsněné motory, řekl bych, že nejlíp ze všech evropských aut, tak ty vany vždycky zrezly a mohlo to náhle ztratit mazivo. Takže tady už je hliníková, která nám jen tak nezřezne. Ovšem, konstruktérům se tady podařilo napáchat jednu úplně neuvěřitelnou věc, to nechápe nikdo. Je to tahle ta deka, jakási podivná, na výměníku voda-olej, kde zároveň na něm ze zhora je olejový filtr. Mechanik, který má pouze vyměnit olej, ten nejzákladnější úkol údržby automobilu, tak musí tu deku odšroubovat. Musí tady povolit šroub, dva ze zhora, kdy musí prostrčit ruku tady kolem žhavého výfukového potrubí hned za katalyzátorem. Jak tohle mohlo někoho napadnout? Vždyť přijede auto a je potřeba rychle udělat servis. Není možný čekat, až to vychladne. Takže podle toho, že tam ta deka je, poznáme auto, kde ještě nikdo neměnil olej. Mechanici to prostě vemou, zahodí, už nikdy ji tam nevrací, protože ani nikdo nedokázal odpovědět na to, k čemu tam je. Snad proti tomu, aby to nerezlo od soli, houbec, ta deka se naopak nacucá tou mokrou solenkou v podstatě a naopak to koroduje to hliníkové těleso od soli víc. Ta deka se nacucá samozřejmě i tím olejem ve chvíli, kdy povolíte filtr. Prostě jednoduše je tam opravdu k ničemu, co konstruktérovi bzíklo, nikomu není jasné. A takovýhle věcí je vlastně Fiat svého druhu plný, to znamená skvělá bezproblémová konstrukce. Ale pak nějaká naprostá pakárna, skrém nezávislému automechanikovi, co ještě ctí nějaký respekt té práci, a říká si, no tak to tam přeci musím vrátit, tak z toho mu teda rupne žilka na čele. Tak tady vpředu jsme zuřili nad tou hloupou dekou a i vlastně nad samotným tím faktem, že k tomu filtru je strašně špatný přístup, že ta nejčastější věc, ke kterým se musí, prostě je tam napáchaná způsobem, že konstruktér šel domů a si vůbec nezvažoval, že na tom autě někdo bude dělat nějakou údržbu. Další nádherná věc je zadní náprava. Ta je totiž jako vážně velmi pěkná. To je krásná kinematika s velmi dobře nastavitelnou geometrií. Tady se na tomhle excentru se dají stavět odklony. A dokonce se dá pohnout i tady tím závěsem toho podélného ramene. Takže i u velmi utíraných kusů se vždycky nechá dohnat geometrie. A když se na tu nápravu podíváte, tak ta opravdu s tím zdvihem, který to má, a s tou pevností by mohla vážně jezdit na dakarské bugině. Jenže proč se odtud ozývá mlácení? A to ještě tak pravidelně. Příčina je, že na tu skvělou nápravu někdo koupil tlumiče asi z olšovýho dříví. Tlumiče za 15 korun. Oni normálně mývají radiální vůli. Takhle ty tlumiče mlátí. Jo, my tam nemáme mikrofon, ale když si na ten tlumič dáte ruku, tak v tom cítíte cvakání, mlácení. Tady je špatný tenhle, ten druhý ještě docela jde, jo, a to auto má 17 000 a ozývá se mlácení tlumičů. A nejhezčí for úplně koncentrovaná Itálie je, že v roce 2014 došel servisům přípis, že od tohoto data už ty tlumiče budou bezvadné a ty starší, když auto nemá na je to víc než 40 000 a mlátí, mohou zákazníkovi zdarma vyměnit. Jenže tohle auto je rok 2017. A tlumiče mlátí stále. Kdybyste si koupili v auto Kelly tlumiče Starline, nějaké nejhorší tlumiče, jaké najdete, tak oni budou potichu. Opravdu Fiat pohřbí to veledílo tím, že někde, asi někdo dává někomu nějaký úplatek, nebo já to nechápu, prostě koupí nejhorší tlumiče na světě, které mlátí. Hold Fiat. Tak pardon, Fiat ten tlumič nikde nekoupil. Představte si, že on si ho sám vyrobil v Turecku. Jo, on ho nemohl koupit od někoho, kdo tlumiče dělat umí. On se musel nějak pokoušet si ho vyrobit a takhle se to povedlo. Co říct k Fiatu závěrem? To auto není dokonalé,
Ale zároveň u žádného jiného auta na světě není větší rozpor mezi jeho lidovou pověstí a jeho skutečnou jakostí. Čili to auto je rozhodně daleko lepší, než se o něm tvrdí, a já proto trochu schválně říkám, že je to moje nejoblíbenější auto.